Co už, kolik už vás je mrtvých? Já jsem mrtvej! Honza! Ty vole, mě to mě našel vole. Ty vole. No i tak to bylo rychlý, že si děláte prdel. Jo, já jsem to tušil tak trochu. A to máš na mě, hej, tady do toho, ty vole. Konec prej, hej. Není hotovo ještě ne? Není. Počkej Honza, kdo to teda byl, kluci? No, Já jsem to byl. Aha, zase. Ty jsi to byl? Tak hrát, bacha! Ty to do mě někdo našel. Vy jste se tam postříleli, ne? No já to třeba pojď. Ten taky. To máš, jo, Honza. On zastřelil mě. protože to máš mi ukazuje na tebe, ne? No takhle. Mě to postřílí už vzadu, hej, Víš, to co jsou... se takhle. Já nevidím, hej. Ty jo, to bylo. To mám profi. Ale od tebe se ještě někam ukázal. Ty píčo!